Teď už trochu konkrétně, začneme od zhora, teda od špičky. Sparta získala po 9 letech titul. Myslíš si, že zaslouženě? Myslím si, že zaslouženě. Samozřejmě někdo jako může namítat, že prostě nehrála třeba tak hezký fotbal, byly tam nějaké kontroverzní rozhodnutí sudích. Ale jako nakonec globálu, když se na to kouknu, tak ta Sparta měla největší mentální sílu. I když se jí ke konci tolik nedařilo, tak vždycky to urvala. Jo? Vždycky ty zápasy, kde prohrávala, dokázala je otočit. Slavia sice hrála skvěle, ale zápas třeba, ve kterém prohrávala, tak prostě ho nedokázala otočit. A já si myslím, že i jako pro ten český fotbal je prostě dobře, že máme zase silnou Spartu. A jako i pro tu Slávy si myslím, že to je vlastně dobře, jo? Než aby tady jela si nějakou svoji vlastní trošku ligu. Takže, jak jsem říkal, jenom mi to jako dává optimismus do budoucna, že ta liga naše bude zajímavá. Kde se podle tebe lámal chleba v této sezóně? Kdy se to zlomilo ve prospěch Sparty? Kde byl ten klíčový okamžik? Já si myslím, že klíčových okamžiků bylo několik. První klíčový byl podle mě jako trošku paradoxně prohra Sparty v Edenu 4-0. Jo, kdy Sparta dostala velkou facku. Dostala tam vlastně 4-0, všechno jako špatně, Brian Priske, jo, zahraniční trenér, nemůže trénovat Spartu a tak. A tam se to zlomilo, Brian Priske najednou jako, kdyby trošku přepnul, udělal úplně jiný rozestavení a Sparta jela hrát do Plzně. A tam to bylo strašně důležité, tam dával David Pavelka góla, vyhráli 1-0 a tam najednou najeli na takovou tu vlnu. A když už na té vlně byli, tak plně druhý moment byl to poslední kolo základní části, kdy Slavia měla doma Hradec. A kdyby ten Hradec porazila, tak jde prostě z prvního místa do nastavby. Derby doma. Derby doma. Sparta nemůže v tom derby jenom bránit. Jo? A takže Slávka to neudělala. Sparta naopak jako porazila v kontroverzním závěru prostě Liberec. A tohle pro mě bylo jako takový to, proč to nakonec dopadlo tak, jak to dopadlo. Když hodnotí sezonu Slávisté, tak si samozřejmě vyčítají tenhle domácí zápas s Hradcem Králové, ale i sérii venkovních neúspěchů. Čím si vysvětluje, že se Slávii nedařilo na hřištích soupeřů? Mělo takového společného jmenovatele. Slavia vždycky dostala jako rychlej gól, jo, a vždycky dostala rychlej gól na hřišti soupeře a právě na rozdíl od té Sparty jako nedokázala ty zápasy otáčet. Slavia, když dala první gól, tak s ní v podstatě tady v lize hrát nemůžete, protože to musíte otevřít a Slavia vás přejede. Ale nakonec ty soupeři jako přišli na to, že když zalezou a náhodou dají góla, tak ta Slávka jako není tak dobrá do té plné obrany. Takže bylo to tím, že Slavia vždycky dostala první gól a nedokázala si s tím poradit. Je to tady tím, že Slávy třeba chybí i typologicky trochu jiný druh útočníka, který by se hodil právě do zápasu, kdy soupeř hodně brání? Teď se o tom samozřejmě hodně mluví, jo, a myslím si, že jo, myslím si, že jim chybí tenhle typ. Nemusí to být ani typ, který by hrál třeba útočníka číslo 1, jo, ale uvidíme hodně si. Slávia slibuje od Mojmíra Chytila, teďka skvěle jako pan inženýr Venca Jurečka, že jo, teď se skvěle rozstřílel, ale pořád si myslím, že by jako Slávia mohla přivést útočníka, který byl vyloženě jako ta devítka pro ní, kterýho v podstatě jako Slavia neměla, jo, od Milana Škody nebo Petra Musy, který vidíme, že je skvělý, je Benfice Lisabon, dává góly ve čtvrtfinále Ligy mistrů. Ale stejně do toho systému pana Trpišovského se úplně nezapojil, protože ono není jako lehký hrát útočníka v systému jako Jindřicha Trpišovského. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.